Milé kolo pro život, gratuluji a přeji všechno nejlepší k 18. narozeninám a doufám, že se ti v dospělosti bude dařit. Co nejvíc spokojených závodníků a rodin s dětma, kteří si užijou super sportovní den. Kolo je něco, na čem když se naučíš, tak už nikdy nezapomeneš. A já bych k 18. narozeninám popřála všechno nejlepší. Všechny ty děti, kteří teď závodí na Junior Trophy, aby u kola zůstaly, protože i já jsem na kole pro život začínala. Tisíce fanoušků, příznivců, spokojených rodin s dětmi, spoustu krásného počasí. Hodně spokojených závodníků a co největší účast. Srbské kolo je nejslavnější slovanský tanec Antonína Dvořáka. Kdysi zahajoval pořad Křeslo pro hosta, dnes je vděčným přídavkem na zahraničních turné České filharmonie a je svižný a rychlý, stejně jako kolo pro život, kterému přeji všechno nejlepší. Hlavně, aby ukázalo co nejvíc normálním lidem, že kolo je skvělá hračka a dá se s ní užít spousta zábavy. Dalších 18 let minimálně přeju kolu pro život, ať se dožije důchodu. Aby tu dospělost pěkně uchopilo, aby nám někde nelajdačilo, nechodilo do restaurací, ale pěkně se věnovalo sportu a zdravému životu. Aby dál získával co nejvíce fanoušků pro kolo, kteří ho budou používat jako každodenní dopravní prostředek. Myslím si, že ty závody se posouvají každým rokem dopředu, až je to neuvěřitelný, a tak ať vám to vydrží.